To, o čem budu vykládat, ku podivu se narodilo ve skautingu, i když primárně se to uskutečnilo až po mnoha letech, kdy jsem začal pracovat v Národním institutu dětí a mládeže, a je to výzkum v českých poměrech originální. Děti v ringu dnešního světa je publikace, která to shrnuje. V českých poměrech totiž není běžné, aby se dělal výzkum o dětech jinak, než co kupujou. To znamená, zajímá to jenom ty, kterým nabízejí ty šmejdy. Toto byl výzkum zcela speciálně zaměřený pro ty, kteří pracují s dětmi a mládeží. Já se pokusím stručně vám aspoň některé věci shrnout a na závěr říct některé závěry. Tady vidíte, že v České republice polovina dětí má jednoho sourozence, čtvrtina už jsou jedináčkové, ten zbytek má třeba ještě jednoho dalšího brášku. Škole se tam věnovala významná část, z toho jenom tady je ukázka, co těm dětem vadí. Víc než polovina, jak vidíte, to je ten spodek, až k tomu šedýmu, se častokrát nudí. Zhruba třetina prožívá stres a už menšina tam má i ošklivý spolužáky. Tohle je pro nás zajímavý moment. Vidíme, že zhruba čtvrtina dětí nenavštěvuje žádný kroužek nebo oddíl, ale těch tři čtvrtiny navštěvuje. Jsou tam i ti, kteří navštěvují 3-4 kroužky. Častokrát to navštěvují i kvůli vedoucím, to může být významné pro vás, a samozřejmě kvůli kamarádům. To je úplně zásadní. Kamarádům jsme se tam taky rozsáhle věnovali a tady se ukazuje, že zhruba 3/4 dětí řeklo, že ty kamarády má, a další čtvrtina by uvítala kamarády další, což je i šance pro nás, protože dobrý kamarád může být v oddílu. Rozsáhlá část se věnovala médiím a tady se ukázalo, že jen 10% dětí ve věku těch 6 až 15 let by se obešlo jak bez internetu, tak bez televize. Naopak těch 40% už by se dneska neobešlo ani bez jedno, bez druhého. Tohle jsem dal schválně jenom proto vidět, že děti, které hodně sledují televizi, tak současně jsou hodně u internetu. Je taková představa, že to je třeba jedno se vylučuje s druhým, ale tady vidíte ty fialoví, a zejména tady vpravo, tak to byly ty, kteří u toho stráví 4-5 hodin denně. Pak jsme se tam ptali na vlastnosti maminky, tatínka, učitelů a kamarádů. A tady je ta maminka, všimněte si, maminku charakterizuje hlavně to, že je hodná. Pro 86% dětí je hodná, pomáhající a chytrá. Tatínek, ten dopadal už výrazně hůř, chytrý, zábavný, ale to, co je významné, jen třetina dětí konstatuje, že tatínek má na ně čas, což je skutečně velmi významný faktor a já se v závěru k tomu ještě vrátím. Pak tady máme učitele a učitelky, no tak ti nedopadli příliš dobře, jsou pro většinu dětí chytří, jsou přísní, ale zase vidíme, často už se rozčilujou, nejsou moc zábavní a rovněž na děti čas nemají. Jsou to zprávy dětí ze školy základní, takže gymnázia tam nejsou. Kamarádi jsou v první řadě jednoznačně zábavní, častokrát i hodní, moc se nerozčilujou a už vůbec nejsou přísní. A podstatná je ta prostřední část, častokrát důvěřují a mají čas. Vzorům dětí jsme se tam taky věnovali velmi intenzivně a tam se ukázalo, že polovina dětí vůbec nemá vzor a ta polovina, která ten vzor má, tak převažují vzory jako sportovci, zpěváci, tedy vzory, které v životě neviděli. Nejlíp z těch živých skutečných vzorů dopadla maminka. Proč ty virtuální vzory jsou z našeho hlediska nevhodné, ukazuje tato tabulka. Proč si váží toho svého vzoru, tak ty fialoví, to je kvůli tomu, co dokázal, zejména ti sportovci, jak vypadá a že je slavný. Ten zelený sloupeček, jak se chová, tak to akorát ty pohádkové bytosti trochu byly líp. Ptali jsme se dětí, co si myslí, že od nich rodiče chtějí, a všimněte si, 98% dětí je přesvědčeno, že rodiče od nich chtějí, aby mluvili pravdu. Splnili, co slíbí, chovali se slušně, významně
samostatnost i těch 88% je hodně. Tady je srovnání s tím, co sami rodiče říkají. Tak chtějí, aby byli rozhodně zejména pracovití, odpovědní a schopní uplatnit své schopnosti. Ale také ohleduplní nesobečtí. To furt většina rodičů pokládá za naprosto zásadní, aby takové děti byly. Tady jsme vytahli to, jak děti odpovídali, co si myslí, že nikdo nelže. Tak trošku víc než polovina dětí si myslí, že jejich maminka nikdy nelže. Ale většina dětí už si myslí, že jejich tatínek lže. Učitelé jenom třetina, že nelže a kamarád dopadl podobně. A pak jsme se ptali, co si sami děti myslí o lhání a oni tady vypovídají. To je potom z kvalitativní části výzkumu, kde od toho, že je to blbý, ale někdy se musí až úplně k té pravé části, na to není nic špatného, je to blbý jen tehdy, když se na to přijde. Z toho celého výzkumu zhruba 250 dětí, jedna jediná holčička řekla, že by jí hryzlo svědomí. Pak jsme se ptali, a to je velmi důležité, co pro ty děti je podstatné. A tady vidíme, že ty mladší děti, ta první skupina 6 až 9, daleko častěji pokládala za důležité pomáhat druhým, chránit přírodu a tak dále, zatímco ty nejstarší 13 až 15 leté už v daleko menší míře. Tady jsme u předposledního zjištění, co si myslíte, že hlavně byste měli dosáhnout a vidíte, že děvčata daleko častěji chtějí vniknout ve studiu a vzdělání, kluci spíš jako sportovci. Do budoucna to není moc perspektivní. Otázka, které jednání vám vadí, tak ještě tady je srovnání dětí z těch dobře situovaných nebo středně situovaných rodin a z těch špatně. A vidíte, že ve všech těch negativních prvcích ty děti z těch špatně situovaných rodin jsou na tom zlé. A teď ty závěry. Jediný skutečně jednoznačně reální člověk, který pro ty děti je dominantní, je maminka, která je hlavně laskavá, hodná, pomáhající. Není příliš autoritou. Tatínek je zábavný, ale nedá se na něj spolehnout a skoro nikdy není přítomen. Učitelé dopadli tam velmi špatně. Sice děti chápou, že to mají těžký, ale prostě tak, jak vypadá škola, tak drtivou většinu dětí nezajímá a nebaví. Naopak kamarádi jsou nezbytní pro děti a jedná se o to ne, jestli kamarád ano nebo ne, ale jaký kamarád. Ten výsledek mediální části jasně ukazoval, že výrazné části dětí hrozí závislost na médiích a to, co by bylo potřeba, je, aby se místo virtuální reality dotkly reality skutečné. Ve scoutingu je to ideální možnost. Ten případ s tím lhaním je tragický, protože na jednu stranu jsme viděli, rodiče chtějí, aby děti mluvili pravdu, ale sami pravdu moc nemluví. Ten výsledek, že mladší děti daleko častěji mají pozitivní smýšlení než ty děti starší, ukazuje, že mravní socializace dětí u nás se vůbec nedaří. Čím jsou starší, tím jsou cyničtější. Už v těch 13 až 15 letech. A to poslední ještě bylo, že jestliže ty děti jsou ze sociálně špatného prostředí, hlavně při nízkém vzdělání rodičů, tak potom jsou na tom dlouhodobě špatně. To je rovněž varující. Neklesejte na duchu, protože výzkum prezentovat v tomto raketovém tempu je samozřejmě naprostá sebevražda, ale pokud by vás to zajímalo víc, tak kontakt tam je, můžu tuhle prezentaci dát taky, komu to zajímá. Dokonce skutečným zájemcům můžu dát i tu papírovou prezentaci.